Nabídku práce jsem narazil přes teda portál Business Animals. Pro mě vlastně to bylo úplně neznámý, do té doby jsem to vůbec neznal. Líbí se mi na tom to, že tam združuje, ten portál združuje různý obchodníky, všechny vlastně obchodníky, takže je to superová věc. Na základě toho mi volal kolega z Business Animals, který mi vlastně domluvil tu zkusku i po portálu. U mě to bylo tak vlastně, že jsem si zaněl klienty a v podstatě spolupracovníky ještě pro jednu společnost, s kterou spolupracuji. Takže jsem navštívil nějaký meetingy Business Animal, vlastně na stránky jsem chodil, se tam byla právě pár klama vlastně o hypoportále a zrovna ty hypotéky byly tak nějaké jediný, který jsem v tom svým spektru neměl ještě zahrnutý, tak jsem si říkal, že to je zajímavý, že mi toho zajímá. A vlastně jsme se sešli s panem Batuškem a nějak jsme to spolu byli dohromady.